Zdravím všechny milovníky kamenů. Dneska si povíme něco o efektech na kamenech, které to jsou, jak se správně jmenují a jak vypadají. Pokud náhodou někde uvidíte u nějakého popisu zboží nějakou chybičku, tak ne, že budete hned někoho hejtit. Zasmějme se tomu a pojďme na to. Takže první efekt, tady myslím si, že to není žádné velké překvapení, je opalescence. Je na opálu, jak vidíte, jsou to takové ty měňavé duhové ohníčky. Můžou mít různou podobu, tak jako opály můžou mít různou podobu. Tady vidíte mexický opál, ten je trošku jiný než ten předchozí, který byl z Afriky. Ale všechny mají takzvané, mají tu opalescenci a ta může vypadat třeba i takto, která je čistě jenom jednobarevná nebo vícebarevná a je to velmi hezký efekt. Tady toto jsem vám chtěla ukázat, i když budu o tom mluvit podrobněji, až budu točit video o opálech. To je takzvaná tripleta, kdy se to skládá ze 3 částí. Ve prostřed je právě ten krásný, drahý, luxusní opál, který je krytý křemenem a podložený chalcedonem, takže je to velmi dobré do šperku a můžete se s tím setkat. Tady tenhle krasavec, to už je syntetický opál, laboratorně vyrobený, stejně tak jako tenhle. Těch laboratorních opálů je nyní celá řada, mývají to takové tyrkysové, fialové barvičky a hodně těch barevných ohníčků v přírodě takové nenajdete. Tak, tady už máme adularescenci, ta je podle aduláru, tedy podle měsíčního kamene a vypadá takto. Může mít zase opět různé barvy, toto je stříbrný efekt, předchozí byla modrá. A stejně tak měsíční kameny sami o sobě mohou mít různé barvy. Toto je růžový. A tady už se nám asi nejpopulárnější měsíční kámen, takzvaný Rainbow Moonstone, tedy duhový měsíční kámen. Ale hodně hezké jsou i tyhle ty perleťové, klasické měsíční. A nebo taková raritka, zelený měsíční kámen. Ano, skutečně to existuje a vypadá takhle. Ale moc se s ním nepotkáte. Tady toto je už surový kámen, ještě předtím, než je vybroušený. Tohle teda zrovna není žádný extra kousek na brus, ale je na něm už i teď vidět, že má nějaký ten efekt. Má ho vždycky jenom v nějakém určitém směru, není ve všech směrech. Tohle je černý měsíční kámen, má stříbrnou adularescenci, ale kromě toho má i efekt slunečního kamene. K tomu se dostaneme za chviličku. Taky můžete vidět, že ten směr je různý. Tohle to je opalit, to jsem sem dala, protože někdy se chybně uvádí jako měsíční kámen. Je to samozřejmě sklo. Na skle není nic špatného, ale není to minerál. Takže ten vypadá takhle, určitě ho znáte. A tady už se dostáváme ke slunečnímu kameni. Ku podivu efekt na slunečních kamenech se jmenuje avanturescence, což je strašný slovo. A jsou to takové ty šupinky, které házejí různé odlesky. Můžou být směrované i tak trochu náhodné, protože avanturescence může být tvořená různými inkluzemi různého typu. Tady tenhle má dokonce 2 efekty, jak vidíte, částečně je tam adularescence, částečně je tam ten efekt toho slunečního kamene. Vidíte, že to má takové ty duhové šupinky, tady v tomhle případě, a na hranách je adularescence. A tady tohle jsou avanturíny. Tento je syntetický a ten předchozí je přírodní. Přírodní v té nejlepší kvalitě. Tady ten je samozřejmě taky syntetický, je to tedy sklo, není to kámen. A má takové různé příměsi, tam ten je fialový, tenhle je zelený. Kamera to moc dobře nezabrala tu barvu, je ve skutečnosti taková mnohem jasnější, sytá tmavě zelená a má v sobě takové ty krásné třpytky. A takhle vypadá aventurín, nebo avanturín, obojí je správně, vypadá přírodní. Taky vidíte, že tam má ty třpitinky, je to trošku méně třpitivý než to sklo samozřejmě, ale avanturíny vypadají různě, je jich spousta typů a určitě vám je ukážu v nějakém příštím videu o avanturínech. Tohle určitě všichni znáte, labradorescenci, někdy se můžete setkat právě s tím, že tam někdo píše, že má pěknou opalescenci.
tak tomu se prostě zasmějeme, ale nebudeme to řešit, je to drobná chybička. Vidíte, že ta labradorescence může mít různé barvy, od duhové po modrou, zelenou, takovou stříbrno-zelenou. Tohle konkrétně je třeba spektroly, to jsou takové černé labradority. Hodně populární, většinou pochází z Finska a nejsou tak momentálně snadno k sehnání. Schillerův efekt nebo Schillerův jev. To je další poměrně známý efekt. Hodně často se s ním potkáte právě na korundech, viz předchozí případ, a nebo taky na akvamarínech. Je to takové stříbrné prasátko, nemívá žádnou barvu, jenom prostě takový stříbrný odraz. A je moc hezký. Kočičí oko. Taky určitě všichni dobře znáte. Tady teda bohužel fotostance neukázal jako úplně ideální osvětlovací těleso pro kočičí oko, takže ono je takové rozšířenější, normálně je tam ostřejší čárka, ale myslím si, že to všichni znáte, jak to tam pěkně běhá, zprava doleva, a tady jsem se pokusila to nasvítit trošku líp a ukázat vám asterismus. Asterismus je taková hvězdička, je to vlastně takové početnější kočičí oko, ale skutečně to chce slunce, což teď teda momentálně je nedostatkové zboží, takže asterismus někdy příště pořádně. A tady už jsem vám chtěla ukázat, jak vypadá syntetický kočičí oko. A takhle vypadá, když si vezmete lupu. Jo, vidíte tam takovou tu plastvovitou strukturu těch vlákínek a tyhle ty kočičí oka mají opravdu spoustu barev. Takže teď už poznáte sklo od chryzoberylu, což vám určitě pomůže. Já doufám, že se vám video líbilo, že dáte odběr, protože takových videí samozřejmě si chystáme natočit mnohem víc. Máme opravdu velkou zásobu kamenů, co vám chceme ukázat. A tak se těším na příště. Dejte nám like, dejte nám odběr a uvidíme se.